Dneska se podíváme na to, jak mě Jíra vyhlásil, ale dneska tady nejsi sám, jsem tady s Kao. Jelikož nás vyhlásil oba dva, tak se na to podíváme společně. Ahoj, Vili. Kao všichni, zdravím tě, Sibiřané, zdravím všechny, pojďme se na to podívat. Že mi přijde smutný, že musíme řešit v téhle době, že jestli měl někdo zaplej mikrofon nebo neměl. Jako to je fakt, který musíme tady dneska v tomto videu řešit. A o tom je celá ta podstata vlastně, proč to celý vzniklo. My tohle hlavně celé řešíme kvůli egu Jakuba Jíry, že jo? Protože jeho ego nezvládlo to, že se mu lidi smálí na internetu. Takže tohle celé je ohledně Ega. Vlastně jo. Asi jo a taky slovo soudnost. Soudnost nějaká jaká hmm. sebereflexe. Ty myslím, že v tomhle hraje velkou roli. Praha! Jak se máte? Praha. Předpokládám, že tohle už bude opravdu poslední vyjádření k této rádoby, nevím ani jak to mám nazvat, jestli kauza nebo prostě blbost, tak jenom tady máte důkaz, že jsem opravdu v hale slyšet nebyl, co se týče různých influencerů, který, který tady vykládají nesmysly, tak Siběřané, ty jsi prostě bezcená zakuklená hyena, která jenom parazituje na lidech, co něco sami tvoří, lžeš, Lžeš a zesměšňuješ lidi jenom kvůli tomu, aby si měl co největší fame, dosah, sledovanost a následně z toho pak ty peníze. Nikdy nedáváš fakta, nemluvíš pravdu a z toho důvodu možná máš tuhle strategii, kterou vlastně razíš od začátku, co se. První bych tady rád řekl, že všechny ty kroky přitom nemě jde o ty peníze. Já, já nepotřebuji fame, všechny tyhle ty to je můj první krok. O mě říká, nebo my jsme ho slyšeli. Já si pamatuju, že jsem byl na té hale, byl jsem zhruba u klece. Ano, když jsi ve velké hale, sportovní, když jste v tělocviku třeba ve škole, začne řvát učitel přes celou halu a řve na hlas, což jako Jakub do toho mikrofonu řval, což jako je normální, že ho? prostě přidával tu energii, což jako na začátek, na, na, začátek bych ho chtěl pochválit, on se tyka zlepšuje v tom mluvení, Myslím si, že jako speaker není vůbec špatné, jo? že já prostě nepotřebuji hanit lidi, ale dokážu ocenit ty silné stránky. Ale tady prostě byl jsem u klece a slyšel jsem to. A pamatuju si v tu chvíli, je možný, že lidi vzadu všichni to neslyšeli. Ale minimálně myslím, že první půlka té haly to slyšela, protože já jsem byl u klece a slyšel jsem to. A pamatuju si, jak jsem se podíval na svého kameramana. Podíval jsem se na ně, jako v tu chvíli, jak to bylo trapný A víš, takový ten pohled jako. Se, tak proč bys byl... to hlavně jinak říkal v tom podcastu, víš co? Že všichni, si ho já jsem, byl, já jsem byl na hale a slyšel jsem to. Takže a pamatuju si to. Tak, tak, byl jsem dole a vím, že se to stalo. Nekoukal jsem se na stream zpětně, nekoukal jsem se ani z jiného. Vím, že se to stalo na tom místě a pak jsem viděl jenom na TikToku ty uh, edity ne. a viděl jsem jako, jenom jsem se utvrdil v, v té věci a víš co, o nic nešlo. To je taková blbost jako. Vím si, ne, já bych, já, kdyby se mi tohle dostalo, tak se tomu totálně tlemím, budu se těm editům vysmívat s kamarádama, asi s toho budu dělat srandu a budeme s toho mít ještě na dva roky e, dobrý večery, protože si prostě vždycky, když něco takového přijde, tak si z mě budu dělat prdě a budu s tím úplně naprosto v pohodě. No tak tohle je zase problém ale toho křehkého ega, že jo, jako vajíry, protože on by si z toho dělal srandu, pokud by měl nějakou sebereflexi, dostatek sebekritiky a dokázal si ze sebe dělat srandu, jenže on se bere hrozně vážně, že jo, na každém jeho výstupu bude vidět a nedokáže si ze sebe udělat srandu, že nepovedlo se mi to, lidi mě prostě nemají rádi, nevadí nedokáže. A na tom videu podobně šlo vidět, že nebyla tam ta ozvěna, takže asi nefungoval ten mikrofon. Ten typek byl dost daleko od Jakuba Jiry, co to točil, ale stejně to bylo slyšet, jako kdyby stál vedle něho. Takže jak si říkal s tou halou, s tou akustikou, 100% pokud v té hale bylo třeba 6, 7, 8 tisíc lidí, minimálně 2, 3 tisíce to museli slyšet, co byli blízko jeho. Když to slyšel na nevím, 30 metrů ten telefon, tak silně. Představte si halu, čeká na to první slovo. Úplně utichlá hala, když všichni čekají na tohle a najednou tam máš někoho, kdo jakoby mluví na hlas nebo vlastně řve do toho mikrofonu. Prostě ať chceš nebo ne, slyšet to jde a jak říkáš, část lidí to určitě slyšet musela. A vlastně fakt je, fakt je smutný, že, že je tak insecure, v těch věcech, že, že musí hájit tuto věc furt dokola. Fakt, jako já bych si to dělal srandu a pak <coughs> bych to neřešil. Za chvilku se bude vyjadřovat k tobě, že? ale vyjadřoval jsem ta, se tam ke mně, že já jenom lžu, nemluvím pravdu, všechny tyhle věci vymýšlím si informace. Pokud to je pravda, tak ukaž, kde lžu, jo. Já jsem sám reagoval na to video, což je důvod, proč mě tam zmiňuje, a já jsem tam sám říkal, že jsem tam nebyl, nevím o tom, proto jsem vycházel z podcastu, kde jsi byl ty s Lesim. Ukaž mi, kde jsem tam lhal, já jsem reagoval prostě na video, ty si ubrečený, vyřešené. Aby nikdo nevěděl, jak vypadáš. Pročasy, proč asi, no? Proč asi? Protože ty názory, které vypouštíš z huby, nejsou pravda, jsou jenom postavený na tom, aby si co nejvíc zesměšnil ty lidi, na který reaguješ. Dva roky zpátky se do mě taky obul. Po té jedné reakci už jsem toho měl dost, ozvali se ti moji právníci, ty se posral, stáhnul se, teď si zase začal do mě jet půl roku dozadu, pokračuješ v tom dál, není problém to rozjet na novo, pokud se znova nepokakáš, tak uvidíme. Další člověk, který o mě mluvil nesmysly a lži, je Vili Kao, podcaster. Já jsem ho neznal do té doby, než začal chodit na kleš, nevím pořádně ani, co on dělá. Vím, že trénuje influencery nějaký, vlastně i některý, který možná budou zápasit u nás. Z toho důvodu mě mrzí, že se tady budu pouštět do nějaký slovní konfrontace s ním, ale bohužel mi to nedává na výběr. Uh, on o mě říkal, že, že jsem byl slyšet, že zesměšňuje mě tam a tak dále v nějakým potom. Více se dozvíme o tobě na dalším stadičku, tady jsme měli ještě do hru se mnou, tak abych to tady rád okomentoval. Samozřejmě první věc, co vždycky takovýhle lidi vytahují kukla, bla, bla, bla máš kuklu kvůli tomu, aby mohl říkat názory, které zesměšňují lidi. Co? To video bylo ubrečené. Bylo. Tvoje ego to nezvládlo, že ti lidi neměli žádnou odezvu, přestože několik set, neli nižší tisíce lidí tě museli slyšet. Vysvětlili jsme si to, akustika, hala, všechno. Lidi ti slyšeli, tvoje ego to nezvládlo, že nebyla žádná odezva. To jsem řekl. A jak tam říkal s tou tak ano, dva roky dozadu, asi když jsem začal natáčet, nevěděl jsem, jak se v tom chodí a navíc jsem ani neměl peníze pomalu na právníky, tak mi poslal přežalobku. Kvůli tomu, že jsem řekl jednu věc, kterou nezopakuju, aby to neposlal znova. Každopádně, pokud na tohle chceš poslat předžalobku do toho, já jsem si jistý, že nic z toho, co říkám, tak by nespadlo pod pomluvu. Takže, Jakube, jestli chceš, klidně. Jenom si buď vědom toho, že už jsme asi na jiných příjmových pozicích, my dva, ale mám sebe menší problém se táhnout tři roky vole. Protože tohle strašně nesnáším, když někdo někomu vyhrožuje právníka. A to je fakt věc, kterou já úplně zduše nenávidím. Jednak nemám rád takové to práskání, ale hlavně nemám rád ty vole vyhrožování. Ještě na místě, kde to vůbec nesedí. Takže jako si chceš, Jasně nemám ním nemám či problém, ale věz, že nemám problém do toho dát hodně peněz. Zálení ty šovene, vole, no. zase, zase ty tvoje penízky, jo. No, já, já to díš, tohle penízky, fakt nesnáším, já to úplně nesnáším tohle, to ty vole. Já to fakt nesnáším, jo, když to, někdo někomu vyhrožuje. To s těma právníkama jako to taky nemám rád. Víš co, jako pojďme na všechno posílat právníky, to je, to je fakt zbytečný. Kdyby aspoň řekl, Víš co? Tady jsi neřekl pravdu, tady jsi neřekl pravdu, ne, on řekne: Sibiřan lže, pošlu na tebe právníky. Co to je, ty vole? To, to je úplně dětinské chování, kdyby řekl: Sibiřan lhal, tady, tady máte úsek videa, nebo tohle to v tom videu řekl? Dobře, v tom případě můžu říct ano, řekl jsem pikovinu. lhal jsem cokoliv. Ne, on řekne: Sibiřan lže. Já jsem v tom videu hlavně ani nic neřekl, já jsem v tom videu reagoval na to, co bylo přede mnou. Tam nebyl prostor pro to lhat. Proto tam ještě ty právníci, proto právní no, jo, se vždycky naštvu a začnu, no, naštvaný. Jo, trigger point právě tak to by to asi musí chodit často, no. Vyhrožování, to je můj trigger point, vole. OK, no a tak já bych se vyjádřil k tomu, on říkal, že, uh, že mě neznal do té doby, a to chápu, jakože na, naprosto, naprosto, legit, prostě asi mě neznal, já totiž primárně točím MMA, o kterým asi nic neví nebo nesleduje, což potom jde slyšet dost v tom komentáři, oh, hodně. takže jako jasně, ne neznal mě a musím uznat, že on je na tomhle, v tom ohledu o dost líp než já, protože já jsem ho znal ještě z jedné věci předtím a to bylo nějaký video, kde prostřel nějakou slečnu, aby neodjíždila nebo něco takového. Ale aby... ty tu střílíš ostryma, co ti je, dobře. Já nestřílím ostryma. Dobrý, dobře. Jo, já dobře, říkám, dobře hej, se to líbí, Mně se to líbí, pohodě. <laughs> Já říkám jenom reálně, odkud jsem ho znal. A když říká, že mě neznal, naprosto beru. Já asi nebudu jakoby, tak známý jako on na různých platformách. Točím si primárně o sportu, o MMA, takže asi naprosto chápu. Říká, že jsem hář a to, to mi vadí, jako, protože to teda taky považovat za určitou pomluvu, že na, na méně. Já nelžu, já jsem slyšel na tom místě, co jsem slyšel. Pamatuju si to prostě úplně přesně ten moment, jak jsem se podíval na toho kameramana a pak, až jsem si to utvrdil, že jak jsem říkal na, na tom TikToku. Uh -huh. A taky ještě říká, že jsem jako o něm říkal v minulosti nějaký lži, že pořád, že pořád potřebuju hanit jeho osobu nebo něco. Tam jde spíš o to, jako třeba věci, kdy já spíš reaguju na to, na co reagují lidi. Rozumíš? Prostě lidi vlastně. řeší teďka, hele, pojďme, než to, já to, to takhle, aby šel jíra ven. Přesně. Tak se zeptáš toho Tomáše, jestli, by to šlo. Mně to je vlastně celkem jedno. Jako mě, vlastně. mě, tam v tom vůbec nějak nevadí v tom, v tom procesu. Jo, v ničem. Ale když veřejnost, já jsem vlastně tady za účelem zkvalitňování nějakých těch služeb u všech těch organizací a co se dá zlepšit, tak prostě a, a lidi na to nadávají. Kdyby se sekalo pay per view, budu se ptát Tomáše, proč se ká pay per view, proč s tím něco neuděláte a proto to zase jako na jiný lidi. Takže tohle je ten problém, Vlastně a často kvůli tomu, že to nezvládá skrz to svoje ego a vystřelí tam do různých lidí nějaký zbytečnosti, jako třeba když byl ten stream, který se nakonec smazal a říkal tam tomu typkovi, víš ty, kdo já jsem. Ještě myslím, že se někde o, jako co mohl myslet, takže když jsme se bavili o tom, že o sobě někde mluvil jako o spolumajiteli, což teda asi nemluvil. No sobom, nemluvil, ale, ale mluvil právě tím tónem, jakože aby si to i, lidi mysleli. I teď v tom videu u nás, od nás a to, tak to mi jakoby trošičku působí tímhle tím dojmem, že jako chceš ukázat, tak hele, takhle to, takhle to Chce je. Chce ukázat ale prostě sílu a moc, že jo. Úplně to přesně samé s těmi tak... Jestli se to chceš zopakovat, můžeme to začít doznat, to přesně ono to snaha ukázat tu moc. Jo, no, to, to, je, vlastně, to je fakt všechno ego. a no, jakoby, jo. já bych, já bych mu chtěl doporučit, aby přestal takovýhle věci řešit, jako je to fakt zbytečný, bude se tím sám zaobírat a když už si stavíš PR na tom, že vyhlašuješ lidi, na té nenávisti, tak nenadarmo se říká, že co zase, ještě to sklidíš. A nemůžeš se potom divit, že ti lidi tě nemají rádi. A pokud ti prostě nedělá dobře, když, ti, když se ti lidi smějí, nebo když ti uráží, nebo když na tebe pískají, tak se prostě nechovej tak, jak to společnost neuznává za dobrý. No, Asi takhle bych to jako řekl. Můžeme na to další steryško, dozvíme se něco fajného o tobě zase. Podkastu, kde byl i Tomáš. Tak tady máte jenom teda důkaz ještě jednou Vili, i ty, že jsem opravdu slyšet nebyl a nechápu, proč si vymýšlíš. nechápu, proč se o mě furt otíráš v tom svém podcastu i s tím svým bratrem poslední rok. Já vás vůbec neznám, neřeším, jste mi úplně ukradený a ať si asi každý dělá, co chce, jenom. Prostě přijde mi vtipný, že nedokážete být asi sami o sobě zajímaví, jen se prostě otírat o některý lidi nebo třeba o mě, abyste vůbec měli sledovanost a z toho pak peníze. Potom uh, poslední člověk, co se nějak k tomu vyjádřoval, taky úplně nepochopitelně lhal, je samozřejmě Aleš Bejr, který jenom lže, což asi nemusím říkat, to je prostě duševní chudák, který co si na něm vezmu, no, když se tady s ním budu hádat. Ale ještě dneska večer máš stream, kdy si radši zase namáčet tu svoji plešatou palici do záchodu, ať si vyděláš nějaký peníze, ať můžeš dál fungovat. Tohle ten člověk se chová takhle a pak se diví, že ho někdo nemá rád, pak se diví, že do něho někdo jde a pak vole vyhrožuje právníci, právníci. A právě, hele, dívej, s tou sledovaností, jakože tohle to je taky extrém. Jako kdo si dá to s tou sledovaností, že o něm mluvíme, abychom měli sledovanost, jako. Upřímně lidi, fakt kdo si dá jedna a jedna dohromady, tak to prostě nemůže myslet vážně, jako tady tu věc. Víš co, jakože má... Přesně, on, on, by potřeboval trošičku potlačit, nebo trošičku se naučit té reflexy, trošičku potlačit ten main character syndrom. Určitě. A tak. vlastně bude to chápat. Víš, že tohle je úplně, úplně stresný říct, a to, to říká často lidem. Berete si mě do huby, protože uh, chcete mít sledovanost, nebo mám ten pocit, jakože už jsem to slyšel víckrát. Otaži a to je pořád, to jako, jo. 100%. Říká to často, furt, furt. jo dobrý, já to jsem rád, že to, že mám takový pocit, že v těch v těch kleších a tady takhle. Prostě on, říkám jako moderátor, není vůbec špatný. Umí mluvit, nemá tam prostoje a takový, takovýhle věci, za to můžu pochválit. Ale co se týče těch výstřelů, tady sype do bejra a potom potřebuješ sekuritě jaka Michala, abys dokázal vedle, vedle toho bejra stát. A, a šlo to vidět, víš co, a ti lidi nejsou hloupí, oni si všímají těch věcí, které. Uh, jsou na těch streamech, když tam, když jako do něho sypeš, když je pryč, když ho drží ve svírací kazalice, je kolem něho 8 sekuritáků. No a potom, když vedle něho stojíš a vlastně vidíš, jakoby, nějakou, já bych řekl, jako takový strach očích nebo takovou nejistotu. Já nejvím, a viděl jsi si to viděl to jeho ty? Video. Já jsem to viděl, ale viděl si to jeho video z Egypta od Díry, kde tam vyzýval Bejra. Viděl ne, jsi to? Ne, ne. ne? Ty vole, ten je normální video, z, kdy je jako víra v Egyptě, má na sobě taky ty obrovské sluneční brýle a natáčí TikTok, kde říká, Aleši, ty jsem v tvém Egyptose, takže jestli si to chceš pinknout, tak přileč tady. Aleši, vole. Jestli jsi fakt takový frajer, dojeď do toho svého Egyptose, já jsem tady u tebe, kámo. A on je v Egyptě, tak dokáže vyzvat al -Shabira. Když jsou se vedle sebe, tak nic. Ale v momentě, co je 3000 kilometrů daleko, tak řekne: Ale šasí, přijeď. A to je přesně ono, to je zase prostě ten, problém s egem neuvěřitelným a jak on neustále opakuje to s tím, že vy všichni děláte tohle kvůli tomu, že chcete vyjít, tohle děláte. Z jakého důvodu ty jedeš do Aleše? Z jakého důvodu ty tam jedeš do kohokoliv a říkáte cokoliv? Z jakého důvodu ty moderuješ jeho neustále argument? Děláte to pro peníze a ty vole, ty moderuješ. Proč ty moderuješ? Protože, nevím, to je spása z nebe, nebo anejo, taky pro peníze. Všichni děláme všechno pro peníze. Já budu fakt strašně rád, pokud on, jak neustále říká, že každý lže, ty lžeš. Proč by jsme měli zapotřebí lhát? My ukážeme něco, ti lidi to vidí, jako když ti tady ukážu obrázek ovce a řeknu, to je kráva. Všichni budou vědět, že to je ovce. Proč bych lhal, když to všichni vidí? To je problém dnešní lali? doby. Strašně jako vel velký problém lidí, že ty pak ztratíš vlastně nějaké, nějaký to pojítko s tou realitou a máš ten pocit, že všichni jsou, vole hrozní, jenom já jsem ten dobrý no, a teďka nemluvím o něm, ale často potom ti lidi se staví do takového bludného kruhu kde máš potom pocit, že celý svět je proti tobě a ty neděláš nic špatně a všichni, co ti urážejí, tak jsou jenom horší lidi než ty. A to má většina Ale jakoby, tohle, no. Ty bys měl akorát se občas zamyslet, že pokud je to fakt špatný, tak si vzít nějakou zpětnou vazbu a z nějaké kritiky, která je jak objektivní, tak si třeba i, i něco odníst. Takže tak zase to, tom. ti dá prostě ránu do toho ega, že jo, a to ego musí potom trošku níže, což jako objektivně jde vidět, že Jakubíra má problém s egem když no. tam dokáže vyhlásit nějakého fanouška, dokáže tam ty vole doby rájet kvůli něčemu. Má prostě problém se gem to devět. Ale já bych by, by mu fandil prostě, já nevím, začít dělat nějaký sport, cvičit nebo něco, ono ti všechno pomůže v tom sebevědomí. Víš co, já to fakt jako toho nehaním. Já jenom říkám prostě to, co říkám lidem, kteří říkají mi přijdu na trénink. Trénujte, zlepší se vám sebevědomí, prostě všechno se v tom životě zlepší. Teďka mi psali ještě nějací lidi, jestli s ním dám zápas, jako potom, co mě tady vyhlásil. Já říkám, <laughs> to vás já, musou. nejsem, já nejsem abych jakoby zápasil bez ohledu k ostatním lidem, jestli mi rozumíš. A já si myslím, že on kdyby měl se mnou nastoupit, tak jedině se se Michalem do, toho, do té klece. Prostě Taky jsem řešil s Nikosem, že on vě, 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 furt vlastně nějak... Když jsem se potkal s Nikosem, tak jsme, jsme se bavili trošku o Kleši a on často ho vyzývá, že jo, Nikose. Hmm. Tak jsme se o tom nějak bavili. A taky jsem slyšel těch lidí, kteří byli u stolu, že on jednou řekne Nikos, jednou řekne, že si nepamatuje to jméno, jednou řekne tohle. Ale nevím, jestli je to hra, jestli to jako chce dělat, že vlastně nevím, jestli je to ego, to anebo to je. nebo jestli to je taky nějaký náznak lhaní nebo neříkání pravdy, když jednou řekneš s Nikosem, s tím letím, a jednou řekneš uh, hele, s tím týpkem, já nevím, jak se jmenuje. Jo, možná, možná, krátká paměť, nebo prostě to taky nějaký zase prostě ohýbání to pravdy. Proč bych chtěl jít s Nikosem, že dobře, Nikos moderátor, on moderátor, Nikos, takže minimálně za mě teda o trošku lepší, profesionálnější moderátor a zas už tam máš prostě to ego. Ale hlavně brandově, podívej se na Nikose. No, to je Nikos brand, typek. Je brand, no, a jako, práce s bankama všechno. Reálně, přesně, reálně. Má za tebe smysl ten ten zápas jako pro Nikos no v životě? Absolutně proč? nemá. Jako. Dobře, za 10 milionů možná, ale to čistě z finanční stránky. Z žádné jiné stránky to nemá smysl. Souhlasím, no. Prostě Myslím. jako v, jenom finanční stránka a nějaká, jako že vlastně víš, že celá hala bude nejspíš fanoušek tobě. Ale když se podíváš jako overall, tak je mi vlastně jako by líto. Je mi líto, že, prostě, že vlastně tak, tak uh, nejste a insecure, že, že musí takovéhle věci dělat a pak se o těchto věcech bavit. že ty to vlastně škoda, fakt jako já mu přeju. Jako poslední věc, jestli už chceš ukončovat tenhle ten ne, stream. Ne, máme tam ještě to, máme tam ještě storyčka jedno, že jo, pokud si nepletu. To hotová, je to, ne? Poslední, s tím Bejrem Aha, ještě něco. Pokračujeme, tak pokračujeme. John Marianek, ty původně. Jo jo, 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 Ale když mluvíš o tom, o tom Mariankovi, tak vlastně ten taky začal takovou, takovýmhle promem, že jo? Že se nechal vyhejtovat všema a pak to začal otáčet. Jenže rozdíl je v tom, že on byl ready na ten heat a na ten hate, protože to byl jeho účel. Podle mě účel toho, co dělají tak není to, že chce být hejtovaný, že chce být ten bad guy. Podle mě on chce být milovaný, jenom to prostě nezvládne skrz jeho ego. Tak no hlavně spíš ty máš jednoduchou cestu, že jo? Ty začneš nenávidět ostatní nebo začneš vyhla vyhlašovat lidi, jasně to bude mít čísla. Rosteš takhle rychle nahoru, ale vlastně je to strašně, řekl bych, krátkozraký, protože ty dorosteš do nějakého bodu, lidi nebudou mít rádi. No a jsme zase doma, ty vole, tak já si tu můžu udělat solo podcast teď. Že si myslím, že takováhle taktika je zvolená, musí s tím počítat, na ty kulky, které přijdou počas té cesty, ale myslím si, že u Jakuba jeli jsme v bodě, kdy ještě je schopnej, kdyby se začal chovat profesionálně, začal by se chovat víc jako lidsky, tak otočit to PR ve svůj prospěch. Myslím si, že to ještě není tak obrácený to úplně jako... Tak to vidíš jo? u John Marianka teď, že, jo, že on web lidi na NFTčkách, na kryptech, na, tom, na tomhle všem, že jo, ty jednoduše prostě rak půly, jenom proto, aby vydělal peníze a ti lidi o to přišli, jeho fanoušci. No a, a co teď, že jo, teď najednou zlatíčko, miláček, malé děti milou Johna Marianka. Takže ano, 100% jak víra, kdybych chtěl, tak to to pro může otočit, ale opakuju, ty vole, k tobě teď chodí z no, že jo, na tréninky. Tak hmm. můžeme dát takovou radu od Zdena, jakoby ve terapeut. On ti pomůže bojovat s egem a s tímhle vším a zjistíš, že když to upozadíš, tak tě lidi budou mít radši a podle mě nikdo nechce být nenavíděný. Jako možná to má někdo jako cíl nějaký marketingový, ale každý z nás podle mě chce, nás lidi mají rádi. Protože když tě lidi nenávidí, to každé ráno vstát s tím, že tě každý nenávidí. Jít do obchodu s tím, že tě lidi nenávidí, asi to nechceš úplně. Zdenovi cokoliv řekneš, tak přijde Kámo, to je na terapii. Jo, jo, ale úplně všechno ty vole. Já řeknu, že mě nefunguje auto vole, a no, to je na terapii já. Všechno. <laughs> já bych jenom poslední věc, jako že fakt bych popřál, prosil Kubu, jako aby, aby na to začal víc pracovat, přestal třeba urážet tolik jeho Aleše, aby s tím neměl potom problém. Já to všechny místě. urážet. Už to je očividný, jako je vlastně. to očividný u všech, jo? že tam, když přijde ten Aleš do té, do té místnosti, že to není prostě OK. A já mu fakt přeju, ať se z toho vše dostane a vrátí se plný sil. Já si přeju, aby začal říkat, jakože, kde ti lidi lžou, protože když o někom řekne, že lže, tak to asi fajn, ale je fajn vědět, v čem ten člověk lže. Normálka prostě lže, nevím v čem, ale lže a přestan s těma pravníkama, je, to je fakt Jenže když, když řekne, že někdo lže a řekneš nějaký, ukážeš nějakou věc, tak je strašně tenká hranice mezi tím, že pak lžeš ty, když vlastně ten člověk nelhal. Takže když mě někdo že tak je to obecný a vlastně nemá žádný problém a nemůžu na to někdo poslat právní. No že jenže já bych rád teda věděl, vole, v čem jsem lhal, abych mohl říct, že jsem nelhal, protože vím, že jsem nelhal. Každopádně právníky, jakub, na to se vykaš, a to zase je s tím egem spojené, s těma právníkama, takže právníky si nech právníkama, když někdo lže, tak řekni v čem a podle mě všichni budeme za dobře. Já ti děkuji, Willi, že jsi se tady se mnou spojil. A... Taky díky, že jsi mohl zareagovat tady takhle. Já bych na to sám nereagoval. Takže když jsme nás tak tak... Tak to dávalo smysl. Mějte se krásně, ahoj. skvělí diváci, čau, mějte se.